Dobré ráno, den číslo 37, je pátek 14.4. 7.30, já jsem asi 3/4 hodiny z hůru a chci vám ukázat tady tu nádheru. Jsme nad mrakama, který leží dole jako peřina, výhled na zasněžené hory, paráda. V noci bylo velmi příjemně, já jsem dostříhal jedno video a při renderování jsem skoro usnul, takže pak jsem to jenom vypnul a šel jsem spát. A za celou noc jsem se snad ani neprobudil jednou. Bylo i teplo, i když nastanu, mám po ránu námrazu, ale fakt bylo teplo. Krásná noc dneska. Co mám radost, včera co jsme opravili Ramoně karimatku, našli jsme díru a zalepili ji, tak říkala, že vydržela, takže operace byla úspěšná, to mám velkou radost. Dobré ráno. Dobré ráno. A teď si jdu uvařit kafe, dám si snídani, kluci už sedí tahle na silnici, taková snídaňová silnice, na sluníčku pěkně. A nikam, aspoň já, nikam nespěchám, chci si dát takový pohodový ráno. Máme to 15 mil k místě, k dálnici, kde je McDonald's, Subway. Tam se 100% zastavíme a potom budeme pokračovat o kousek dál, kde je jenom za kempingu. Takže máme to asi jenom 23 km vysoký. Dobré, akorát jsem se začátek zobudil. Ne. Akorát. Parádní místo na snídani. Jinak už jsem sežral půlku avokáda čerstvýho. A druhá mě ještě čeká. Tady mám ovesnou kaši s půlkou nasekaného banánu. Patrik snídá sýr. Cheddar. Je extra sharp cheddar. Wolfie měl ovesnou kaši. Tak já mu to musím vypnout, než začne Tomáš nadávat. Krásně ten trail vede. A mraky jsou ještě pod náma. Tamhle už vede highwayka. Přímo tady za tím kopcem. Je Mekáč, Subway a tak dále. Trail vede tady po té vrstevnice, pak to padá dolů a tady kolem toho kopce vpravo se budeme točit. A Tomáš si dává krásnou svačinku, tortilku s nutelkou. Já jdu následovat Luba k vodě, kde si udělám limonádu a dám si tam taky nějakou sváču. Začali jsme scházet po trailu dolů, pravděpodobně trail potom povede ještě tahle tudy. Těšíme se, až za necelých 3,5 míle narazíme na zdroj vody a já si tam rozdělám limonádu, pořádně se napiju, dáme si lehkou pauzu a budeme pokračovat dál. Musím vám říct, že po těch náročných dnech na sněhu, když teď kráčíme na takovémhle parádním suchým trailu, tak já osobně a myslím, že i všichni ostatní si toho neskutečně vážíme. Na druhou stranu to, co jsme poslední dny zažívali, tak bylo pro mě hrozně inspirující, hrozně zajímavý, skvělá zkušenost, ta týmová práce, kterou všichni předváděli, pro mě hodně znamená, takže jsem za to moc rád. Ono, ten sníh nás ještě čeká, takže to beru jako takovou dobrou přípravu. Ale teď aktuálně jsem hodně spokojený s tím, že jdeme po suchým trailu. Přišli jsme ke zdroji vody, akorát vypadá asi takhle, takže to úplně člověk nechce pít, když by bylo nejhůř, tak jo,
No, aby se to dalo se zavřenýma očima, ale od jednoho hajkera, co šel proti nám, máme informaci, že by měla být někde poblíž keška s vodou, takže se napijeme asi tam. Tady jsme dohonili Ramonu, která vyrazila jako první, malej break. Ještě se chci zapsat tady do trailer registru a budu pokračovat. Máme tady dalšího plzeňáka. Narazili jsme konečně na kešku s vodou. Tadá. Tadá. Vody. Takže máme limonádku. Jdeme se pořádně napít. Před chvilkou se mi podařilo nějakým způsobem zlomit hrot na hůlce. Paráda, to jsem šťastný. Další tunílek pod železnicí tentokrát. Dopravní zácpa směřující do LA, ale McDonald's, tak snad bude otevřený. Podlezli jsme dálnici. Zajímavý je, no nevím, jestli to je zajímavý, ale že s jediným člověkem, s kterým podlejzám v dálnice nebo procházím tunely, je Lubo. Zajímavý to asi není, ale je to sranda. Zatím. A my už to máme jenom kousek McDonaldu a doufáme, že bude otevřený. To je lidi, kteří jsme potkali proti, nebo spíš Nathan, nám říkal, že ráno nebyl. Tak snad už je. Jdeme ze Subwaye! Opouštíme asi nejznámější mekáč na trailu s Patrikem a kluci Wolfie, Tomas a Ramona, tak ty už kempujou o 1,1 míli dál. Tam teď míříme, už se začíná stmívat. A asi to vidím na kovboje, nechce se mi stavět stán, takže uvidím. Je po půl desátý a my už jdeme spát. Nakonec jsem teda stavěl stán, protože vedle nás je creek, potok. A je tady docela i velká vlhkost, takže nakonec všichni jsme postavili stan. Dneska jsme dali 15,1 mil a byli jsme v McDonaldu, skvělý. A super den. Zítra stáváme relativně brzo, měli bychom dojít i k nějakému jezeru, tak bych se tam rád vykoupal. Takže zítra.